Křivoklátsko jako pátý národní park v zemi. Ministerstvo životního prostředí začíná pracovat na jeho vyhlášení. Na přání Středočeského kraje a nové vlády, která si dala ochranu území do programu. Národní park má vzniknout z nejcennější části stávající chráněné krajinné oblasti. Potřeba bude změna zákona. Zvýšení ochrany si zaslouží podle přírodovědců hlavně bohaté lesy kolem Berounky. Neexistuje srovnatelná lokalita, která by měla takovou kvalitu v biodiverzitě, tedy v různorodosti. Ministerstvo teď musí připravit konkrétní návrh vyhlášení parku. Chystá jednání s obcemi a schválení očekává během příštího roku. Změna to bude hlavně pro lesníky a novým podmínkám bude muset odpovídat i způsob hospodaření. Uprostřed Čech rozsáhlé pestré lesy, buky, duby, habry na ploše jako menší okres asi 80 druhů dřevin. Některých porostů se už desítky let pily nedotkly. Tady, když strom padne, tak vlastně to dřevo tady zůstává. To odumírající dřevo je substrátem pro život mnoha živočichů a to je právě ta diverzita, která vzniká. Někde je terén těžký a těžit se v něm nevyplatí. Na daleko větší ploše se teď ale hospodaří. Ochránci přírody chtějí rozšířit území, kde by les mohl růst bez zásahů lidí a byl kvalitní. Různé druhy stromů, různého stáří. To, co by zůstalo v CHKO, tak tam by dále v podstatě lesníci hospodařili tak, jak hospodaří. Chráněnou krajinou oblastí je Křivoklátsko od roku 1978. Národním parkem by se měly stát jeho nejcennější lokality, asi 16% území. Podle Ministerstva životního prostředí většina pozemků, kterých se to týká, patří státu. Jedinou obcí, která má být celá součástí parku, je Karlova Ves se 140 obyvateli. Podle ní současná ochrana území stačí a obavy mají i obce, které s plánovaným parkem sousedí. Nejvíce samozřejmě bojíme nárůstu turistů a pak problémy určitě s územním plánováním obcí. Ty omezení tam jsou a jsou dosti veliký, který vlastně dneska nikdo neříká. Takže bychom chtěli každopádně vědět, co budeme moct, co nebudeme moct. Podle ministerstva životního prostředí obce zásadní změny nepocítí. Nehrozí ani to, že by lidé nesměli do lesa. Sbírání plodů, včetně hub, zpracování třeba dříví pro svoji potřebu, tak se nezmění vůbec nic. Nezmění se pravidla stavební činnosti. Ano, je možné, že se zvýší příliv turistů, nicméně v Národním parku my máme nástroje, kterými můžeme ten turismus regulovat. Vyhlášení Národního parku na Křivoklátsku podporuje taky současné vedení Středočeského kraje. S obcemi, kterých se to týká, chce dál jednat. Kristýna Kolovrátková a Milan Brunclík, Česká televize. Vedle 4 národních parků existuje v Česku ještě 26 chráněných krajinných oblastí. Dohromady pokrývají asi 16% území státu, což je pro představu plocha větší než nejrozlehlejší Středočeský kraj. Nejstarším parkem je ten Krkonošský, vyhlášený v roce 1963. Kromě značky, která láká turisty a dotací, jsou tam i některá omezení, třeba při zimní údržbě silnic. V Národním parku je ze zákona solení zakázáno, je možné ale požádat o výjimku. Žádáme o výjimku na ty hlavní tahy, například z Vrchlabí do Špindlerova mlýna. Pokud je nám výjimka udělena, jsou v ní dané podmínky, například denní limit použití vůbec soli nebo limit na jeden posyp. Většinou ty limity jsou nižší než jen v jiných oblastech. Národní parky Šumava a Podyjí vznikly začátkem 90. let a zatím poslední České Švýcarsko v roce 2000. Úplně prvním chráněným územím byl ale Český ráj. Naposledy před 6 lety přibyly Brdy, které dřív patřily armádě. Současná vláda slibuje, že vedle Křivoklátska prohlásí za národní park taky lužní lesy na soutoku Moravy a Dyje. Už loni úřady chtěly představit návrh nové chráněné krajinné oblasti v části Krušných hor, ale zatím z toho sešlo. Nejmladší národní park České Švýcarsko vzniklo tedy před 22 lety. Jeho popularita od té doby roste. Turistů tam jezdí dokonce už tolik, že to některé obce přestávají zvládat.
Po silném větru tu spadla řada stromů. Strážce Miroslav Rohlík kontroluje lesní cesty. První turisty potkáváme až po 3 hodinách. Těch lidí je fakt tady minimum. S jarem se ale situace změní. Pravčickou bránu lidé často znají z fotografií jako romanticky opuštěnou. Když k ní dorazí, musí stát ve frontě. Parkoviště jsou v létě plná už v 10 dopoledne. Návštěvníků prudce přibylo před 11 lety, když se Pravčická brána dostala do užšího výběru na 7 nových přírodních divů světa. Mysleli jsme si, že v roce 2009 zaznamenáváme návštěvnické rekordy. Jenže od té doby turistů přibývalo dál, a to až do pandemie. Přímo v centru parku jsou Jetřichovice. V létě obcí se 400 obyvatel projde až 500 000 lidí. Kdy nám sem poslední 2 roky jezdí k autokaravany takové množství, že nám nestačí ani kapacity těch kempů, co tu máme i v okolí, i v našem vlastním. A karavany nám tady parkují v podstatě i v lesích, hluboko v lesích. Paradoxně, i když turisté přibývají, ubývá podle starosty restaurací. To neseženete dobrý kuchař, aby vám pracoval od Velikonoc do října a pak půjde kam, pak půjde na pracák. Správa parku za posledních 5 let dala do opravy vyhlídek a cest 22 milionů korun. I když je většina přístupná i v zimě, rozložit sezónu do celého roku se tu nedaří. V Českém Švýcarsku teď místní doufají, že pokud vznikne nový národní park, část turistů se přesune tam. Petra Musilová, Česká televize.